Tak vidím, že už je přichycený vedoucí vzdělávacího programu Varianty Člověk v Čísně Tomáša Bart. Prosím. Tak dobré dopoledne. Já vás zde vítám a jsem rád, že se vidíme po nějaké době naživo. To, co bych vám chtěl říci, je představit krátce zkušenosti člověka v tísni a na základě nich i nějaké názory a to, co vlastně podporujeme a co si myslíme, že by se mohlo stát, aby podpora žáků po návratu do škol byla ještě lepší. Jenom úplně stručně, my za posledních 12 let jsme udělali celou řadu různých nadregionálních, regionálních projektů ve spolupráci se školami zřizovateli univerzitami, nevládními organizacemi, vzděláváme asistenty, pedagogy, provázíme vlastně děti celou tou, celým tím povinným vzděláváním od přípravy vlastně před školou, přes, přes podporu během školní docházky až po přechod na, na střední školu, spolupracujeme s rodiči a učiteli a po, pokoušeli jsme se iniciovat vlastně změny v těch obcích, ve kterých působíme, tak jsme se pokoušeli iniciovat i nějaké změny na lokální úrovni, tak aby byly uh, trvalější a aby docházelo k nějaké uh, větší inkluzivitě v tom uh, na té lokální úrovni. A sítěvali jsme aktéry, snažili jsme se propojovat sociální a vzdělávací uh, služby, což nám přijde jako jeden z těch klíčových principů. A ty zkušenosti, které, které z toho jsme získali, tak vlastně se dají schrnout do jedné takové důležité věty, kterou samozřejmě asi všichni všichni víme. Jenom jsme vlastně měli s tím tu, tu reálnou zkušenost z, z, té práci, z té práce na úrovni obcí. A to je, že úspěch inkluze v současné České republice hodně záleží na, na zřizovateli a ty přístupy zřizovatelů se hodně liší. A vlastně stát má omezené možnosti, jak jak ty lokální vzdělávací politiky ovlivňovat. To, co je samozřejmě slabinou, je, že když je mnoho zřizovatelů, mnoho lokálních vzdělávacích politik, tak se ty, tak se ty dílčí politiky mění s každými volbami a ta naše zkušenost to, to potvrzuje, že vlastně málo kde zůstal vlastně, zůstala ta obecnositelem změn i po komunálních volbách a změnách zastupitelstev. A podle nás ta pandemie vlastně tuto, tuto situaci nasvítila ještě více, ukázalo se ještě více, jak se někde ty nůžky mohou rozevírat právě i v, v důsledku kompetencí s schopností nejen jednotlivých škol, ale i těch zřizovatelů v tom, v tom, jak mohou či nemohou pomoci koordinovat nějakou podporu metodickou, technickou a podobně. podobně. Takže vlastně spousta těch doporučení, které která byla nějakým způsobem formulována centrálně ze strany třeba ministerstva školství, tak tak zůstávala na úrovni. Vlastně doporučení a nikoli třeba závazných pravidel a pak jsme teda mohli vidět i to, jak velké množství dětí zůstává vlastně jako mimo ten mimo tu online výuku poměrně po dlouhou dobu ta, ta čísla se ty počty se snižovaly zároveň zároveň vlastně dodnes, že se k tomu dostanu některé školy deklarují, že na to nejsou vlastně připravené na, na plný přechod na online výuku. Takže podle nás ta, ta a to, to omezení té, té schopnosti státu řídit tu vzdělávací soustavu centrálně je vlastně jedna, jeden z těch, jedna z těch příčin nerovností a myslíme si, že to je vlastně i trochu hodnotová záležitost české společnosti, že je tady velká víra v, v, v dobro selekce, v to, že děti, které mají nějaké charakteristiky, tak mají chodit, být vzdělávány s, s dětmi s podobnými charakteristikami, a vlastně na to potom reagují i ta lokální politická zastoupení na úrovni obcí a vlastně si udržují tu škálu těch škol od těch, od těch výkonnostně založených, zaměřených prostě tu na jazyky, tu, tu na matematiku přes, přes nějaké školy řekněme, průměrné až, až po ty, které vlastně obsluhují ty, ty děti, které, o kterých se v té lokalitě, v, tom, v té obci ví, že vlastně jako do, do, těch ostatních škol vlastně nejsou úplně žádány. A to i třeba pod tlakem vlastně rodičovské veřejnosti. Takže to je to takový začarovaný trochu kruh, trochu taková jako kulturní hodnotová záležitost, kterou nějak pracovně nazýváme tiché, tiché dohody, protože jsou to nějaká taková nevyřčená pravidla i na úrovni těch obcí, které, které v tom mají velké možnosti Ovlivňovat to, co se děje v těch školách, tím, že ovlivňují složení těch škol, z párové oblasti, výběr ředitelů a, a podobně. Takže. Jedna z těch charakteristik, které se nám zdá, že i, i ten covid vlastně nasvítil, je vlastně nějaká jako nahodilost v tom, v, tom, v tom, systému, že vlastně hodně závisí, do jaké školy prostě to, to dítě chodí a tím je i daná hodně ta, ta jeho vlastně jako bu, vzdělávací budoucnost. To znamená, podle nás ta podpora žáku po, po návratu do školy pořád Nerovnoměrná ta data o tom, že, že, se, že se liší samozřejmě ty, ta kvalita vzdělávání mezi kraj, ale i v rámci jednotlivých krajů, i na úrovni jednotlivých měst, mezi školami, tak ta data, ta data máme. Samozřejmě stát podniká kroky například s tím národním plánem doučování, což, což podporujeme ale podle nás vlastně ta otázka řízení vzdělávací soustavě je vlastně jako jedna z těch, které ne, nelze minout, pokud chceme opravdu dosáhnout dosáhnout nějakého, nějakého plošného posunu ke, ke snížení ke snížení nerovností. Tady zmíním eh, taková aktuální data z aktuálního šetření, které jsme dělali se Západou Českou univerzitou a s, v Plzeňském kraji. Tady vidíte, že 30 základních škol hlásí, že ne všichni žáci mají přístup k online výuce. E, čtvrtina škol vlastně se obává, že nemá a nebude mít kapacitu na doučování. Co, co, s tím? Za nás jsme tady vypíchli několik takových momentů, které se nám zdají důležité. Určitě podporujeme Národní plán doučování, jak, jak vzniká na, na, ministerstvu školství. My jsme, k tomu i, my jsme k tomu i vytvořili takový metodický portál s, s, s nápady metodickou podporou pro, pro doučující. Spolu iniciovali jsme ten projekt Fakulty doučují, což se nám zdá určitě jako nosná, nosný principy do budoucna zapojovat do doučování dětí s studenty pedagogických fakult. Zdá se nám opravdu klíčové zajistit plnou konektivitu žáků, protože i ta, ta, konektivita, ta digitalizace těch, těch dětí, těch, těch, rodin je, je prostě jedním z nástrojů, jak poměrně snadno dosáhnout velkého pokroku u těch dětí zcela jistě posílení pozice asistentů pedagoga, včetně, včetně s standardizace jejich práce, propojení sociálních a vzdělávacích služeb. To jsou všechno věci, které vlastně tady neříkám jako nějakou velkou pardon, novinku, ale bavíme se o, o tom dlouhou dobu a nám se to zdá opravdu klíčové. A pak, a pak prostě jedna z těch věcí, o které rádi hovoříme, je prostě vznik středního článku řízení. Víme, že jsou pilotovány různé formy podpory těch škol, což je samozřejmě důležité, ale domníváme se, že vlastně jako bez, bez, té změny i řízení ve smyslu toho, že, že mezi státem a, a, těmi municipalitami by byl nějaký střední článek, který by dokázal vyvažovat třeba některé ty, ty segregační zájmy lokální a, například tedy nějak spolu signovat třeba ty, ty spádové oblasti, výběr ředitelů a podobně, tak, tak vlastně podle nás ta, to opravdové jako vyrovnání těch, těch nerovností vlastně bude velmi, velmi obtížné. A to co, to, co určitě děláme a chceme dělat dál, je ta metodická podpora v, v, jak, jak, pedagogů, asistentů, tak, tak těch doučujících. Tady jsem zmiňoval ten, ten web doučujte.cz, tak jen tady ještě Vlastně ukazují náhled a tady jeden z, z nějakých produktů vzdělávacích, které jsme vytvořili během covidu a budeme v tom, v tom dále pokračovat. Takže za mě takto stručně děkuji za, za pozornost a za vaši práci a držím palce. Díky Tomáši Habartovi, tak teď je prostor na vaše otázky a já znovu připomenu, že jednak tady z publika se můžete dotázat, stačí zvednout ruku, nebo vy, kteří nás sledujete online, tak použít aplikaci Slido, hashtag člověk v tísně, nebo po Facebooku, zkrátka jednoduše Facebookový chat vidím dobře nebo ne, zatím nevidím ruku, tak já zase odstartuji sama těch pět minut, které máme k dispozici. Když je Tomáši potřebný ten střední článek, který by řídil školy, aby nevznikaly ty velké rozdíly mezi jednotlivými školami nebo regiony, tak jak dopadá ten nápad na úrovni legislativců, tedy těch lidí, kteří by ho mohli dostat do hry? Je to něco, co je teď zvažované nebo co by mohlo být reálné? No, já myslím, že teď úplně zvažované to není, proto to jako vracíme... Je to spíš do, do... něco, co chcete vrátit do hry. Ano, proto o tom mluvíme, že si myslíme, že vlastně jako ta, jen ta podpora, o které se teď hodně hovoří a která je samozřejmě velmi důležitá, tak si myslíme, že v tom českém kontextu a vycházíme z těch našich zkušeností, prostě stačit nebude. Ještě jedna věc, konkrétnější představa, jak by ten střední článek měl vypadat, na jaké úrovni, jestli jak si Té bývalé okresní nebo krajské, či prostě něco, co by bylo blíž těm školám? Ano, tak já myslím, že to je předmětem právě těch, těch dalších diskuzí. Myslím, že je důležité si vydefinovat, co, co, konkrétně by ten článek měl řídit, jaké by měly být ty kompetence. Nás napadají určitě ty spádové oblasti, jak jsem zmiňoval, výběr ředitelů, protože to je prostě takový zaciklený potom kolotoč toho, toho kdo, kdo Těch tichých dohod. tichých dohod a kdo všechno jen doporučuje a přitom ta, ta zásadní zodpovědnost za výběr ředitelů je potom na těch zřizovatelích a už je to pak části té nějaké lokální hry. Tedy to je hudba vzdálenější budoucnosti, ale co se teď konkrétně děje? A já vím, že tady máme jaksi v tomto ohledu mysli dobu postcovidovou, ale bohužel čísla zase rostou, tak uvidíme, jestli se to nějak dotkne karantén škol třeba v lokálních lockdownech, ale nerada bych to přivolávala. Každopádně teď máme plán doučování, na který dává peníze stát tak bych se ještě chtěla zeptat, jestli ten doučovací plán je podle vás skutečně, protože ho podporujete, nastavený dobře, nebo by měl projít ještě nějakými změnami, nějak dotáhnout? tak nám se zdá důležité třeba udělat nějaký opravdu jako plošný sběr dat, ze kterých by se i ukázalo, kolik dětí a jakým způsobem jsou ohrožené regionálně na jednotlivých školách a podobně. A zdá se nám důležité zajistit, aby opravdu ty, ta podpora těch dětí mířila primárně na ty děti, které jsou prostě ohrožené školním neúspěchem, aby, aby nedocházelo k tomu, že, že budou podporovány Děti, které prostě se zhoršily z jedničky na trojky, což samozřejmě i ty mají nárok. ale Aby kut... ambiciozní rodiče nevyužili doučovací plány, jako zvedání průměru z Ano, ano, ale samozřejmě nejdřív by měly být saturovány ty děti, které jsou opravdu ohrožené školním neúspěchem. A často je to i dané tím, že prostě doma tu podporu nemají. A v tom se nám zdá důležité i zapojit ty, ty externí služby, protože mnohdy to, že vlastně ty děti nebyly zapojené do. do v výuky během pandemie, je dané i prostě nějakou komunikací, nekomunikací mezi školou a tou rodinou a zdá se nám, že nějaký externí moment by vlastně mohl pomoci i vlastně tu komunikaci rozpohybovat a, a pomoci dětem. Tak poslední, ano, vidím dvě ruce, tak prosím jedna tady. Jenom vteřinku na mikrofon, pokud byste mohla počkat, aby nás slyšeli i lidé, kteří se dívají ve vzdáleném přístupu. Dobrý den, Mariana Srb. Já jsem se chtěla zeptat, jakým způsobem chcete podpořit pozici asistenta? Jestli jako dílčí, přesně, jak to bude vypadat? Děkuju. Jo, tak my určitě jednak chceme asistenty i nadále podporovat těch těch různých metodických vzdělávacích aktivitách, které pořádáme dlouhodobě a zároveň prostě se snažíme ty zkušenosti, které máme z, z, z těch našich kurzů supervizí, pořádáme různé supervizní skupiny, tak se snažíme nějak i, i formulovat a předávat prostě dál a komunikovat je i směrem k nějakým organizacím, institucím, úřadům, které o těch věcech rozhodují a třeba plánují o nějaké uh, koncepční materiály, tak se tam snažíme i ty ty zkušenosti prostě nějak otisknout. Díky, máme minutu, takže ještě zvládneme jeden dotaz. Prosím o mikrofon, už putuje. Dobrý den, šárka Filipová. Já bych se chtěla zeptat, jestli už nějak probíhá to doučování žáků prostřednictvím studentů pedagogických fakult, nebo je to teprve ve stádiu myšlenky, a případně, jestliže probíhá, jak je to organizováno, jestli to mají formou praxe, nebo jestli to mají formou nějakých dohod. Jo, tak to, to, doučování už probíhá, je vlastně pod patronátem Národního pedagogického institutu, je to ten projekt fakulty doučují, na, na, webu zapojíme všechny, je k tomu více, více detailů a je to i prakticky, to záleží potom i na konkrétní dohodě s tou danou vysokou školou, ale jsou to, jsou to řádově stovky, stovky, studentů, kteří vlastně nabízeli tu, tu pomoc dětem online i osobně. Díky Tomáši Habartovi, který vede vzdělávací program Varianty člověk v tísni. Díky. Děkuji.